Dovolte mi, abych vás jménem státní správy myslivosti Městského úřadu Brandýs nad Labem Stará Boleslav přivítal na tradičních brandýských lovech v pořadí i šestých. Tento šestý ročník je jenom jedním v dlouhé řadě minulých i doufáme budoucích, které se zde budou konat, protože brandýské lovy, věřím, že patří k takovým tradičním událostem, které by měly být navždy spojovány s brandýským zámkem. V pořadí již šestý ročník mysliveckého dne s názvem Brandýské lovy se uskutečnil v prostorách brandýského zámku a také v zámecké zahradě v sobotu 14. května. Pořádající orgán státní správy myslivosti připravil na sobotní den tradiční program. Bylo předloženo celkem 174 trofejí srnců. Kromě hodnocení trofejí za loňský rok si mohli návštěvníci akce prohlédnout trofeje vystavené v zámeckém divadelním sálku. V prostorách zámecké zahrady probíhala ukázka práce a výcviku asistenčních a záchranářských psů. Výcvik loveckých dravců a také střelba ze vzduchovek. Ani letos nechyběly mláďata tygrů a lvů ze zooparku Ludvíka Berouska. V zámecké chodbě Rudolfínka byly vystaveny tematické ilustrace a grafiky Jaroslava Bézy.